Dámy a pánové, naším dalším hostem je Martin Lukeš. Promiňte, teď jsem naopak, Michale, rád, že jsi tady, protože pan Martin Lukeš je urolog. Lékař, urolog. Dobrý večer. Dobrý večer. Jsem rád, pane doktore, že jsme se sešli, protože zrovna teď v období, jak je ten hokej, já nevím, jestli to zaznamenáváte, vždycky, když je komerční přestávka, tak se tam objeví ten červený chlápek s tou ženskou a říkají, hned to bude vyřízený nebo takový. A je to evidentní, že jde o nějaký sexuální výhně. A já si vždycky říkám, proč to dávají do toho hokej? Jestli to souvisí nějak s tou sportovní motivací? Takhle si mysleli, že hokejisti jsou plní síly, elánu. A že to je... A že to prostě k tomu že to s tím souvisí. Že jo? A druhá věc, co si myslíte o těch přípravcích? Protože to, jak to znázorňují, tak to vypadá na malý zázrak. No, je to opravdu malý. Malý zázrak. Malý zázrak. Ale poměrně drahý zázrak, ne? Tak je to. Jo. Já si o tom myslím, nebo takhle, já jsem skeptický k těmto doplňku. Já taky. Samozřejmě, že určitý efekt u určitýho procenta pacientů mít může, tak jako každé placebo. Každé placebo. Čili kdyby si dal špunt a kousal korek, tak to bude stejný. A myslel, že to pomůže, tak to bude, tak to bude podobný. Padlo! Tak já nebyl, že jdu špunty, vole, 3 roky, že jdu špunty. Tak když fungujou, tak je to dobrý. Ale, prosím vás, pane doktore, já s takovým znepokojením sleduju, jak muži ztrácí plodnost, čtu pořád. Je to tak? Je to pravda. Je v posledních 10 letech, čím dál tím méně často vidíme kvalitní a normální spermiogram a čím dál tím častěji vidíme spermiogram podstatně horší. Nicméně to ještě neznamená, že samozřejmě by nebyly plodní. Ale, ne to, ale... že by nebyl, no chraň pánbu, ale jako celkově ty zprávy o mužích jsou tak smutný a depresivní ze všech pohledů. Že to vypadá, že za chvíli vymřem, že nebudem potřebovat. No já si... Taky se toho bojím. Taky že chlapi by měli být už chráněný pomalu. No já to prosazuju doma, všude a zatím to nefunguje úplně. Nefunguje. Ne, naopak oni ženou ten genderismus do extrému, že chlap je to zvíře, co před 30 lety znásilňovalo. Ale dneska on už na to nemá ani sílu, ani čin. Přesně. A nebo se to ani nepozná. On se chvěje pod tabletama a... Maximálně má červenou hlavu. Potom. Má červenou hlavu, nebo si koupí tu kuklu toho panáka z televize a hraje si doma divadlo, ale do toho jsem ještě si načetl, ale možná to víte dneska jako dobrat se pravdy, není tak jednoduchý v těch informacích, že dneska muži sledují hodně pornografii, která jim nahrazuje vůbec sexuální svět. Tak určitě pornografie je velmi sledovaná, a nejenom ale určitě i jakoby masturbace je zdravá, důležitá. No, ale takže... že ubejvá sexu a vůbec jak si... Já myslím, že časem asi určitě bude i nějaká 3D realita a virtuální realita, kdy... Čili si koupí brejle a bude to vyřešené. Tak. Tak si pustím Ilonu a... No ale tak to mně přijde jako konec muže. Ne, tak my si najdeme jiný zábavy určitě. Jako. Pozor, co by muž měl dělat pro své zdraví, protože ono se často mluví o zdraví žen a u těch mužů je to takový trošku zanedbaný, mně to přijde. Co by muž měl dělat teda? Tak vy máte soukromou urologickou praxi? Ano, ano. No, tak třeba kdybych k vám měl jít, když mám jako jakýkoliv problém... Nekecej! Tak my pana Krause vídáme často. No, to jsem ti říkal, že jsem rád, že seš tady. Ne, tak my těm našim klientům, našim mužům doporučujeme stejně jako ženy mají svého gynekologa od nějakých 12-13 let, aniž by byly nemocný, mají ho z důvodu prevence a tak dále. Takže muž by měl kolem té 40 už mít také svého urologa. Ne, že by už měl dobře, problém. Dobře, ale jako, jak má začít? Dobrý den, já jsem Jarda, vy budete můj urolog, no. Nebo... Pojďme se seznámit, si mě prohlídněte. Tak je pravda, že většina mužů se bojí toho urologa, bojí se, co tam bude. Já se bojím každého doktora. No samozřejmě, já taky. No. Takže... Já jsem takový ten pes, jako táhnou přes tu čekárnu. Tak u nás, jako my jsme takhle silně, že my vás přetáhneme. No a pak vám vysvětlíme, že není čeho se bát, že je to o povídání, o základním vyšetření, který není nijak dramaticky nepříjemný. Je to o ultrazvuku, odběru krve
a v podstatě poté... Ne, ale tak oni říkají, můj urolog například, říká, že... Ty máš urologa, jo? No. Ten se mě udělal dítě, ale... ale... Oni říkají, že je důležitý sledovat samozřejmě, aby člověk neměl onkologické onemocnění a když tak, aby se to zjistilo včas, to platí? To platí. Na to trpějí často, že jo? Můžeme říct, že muži mezi 18. a 35. rokem věku, tak nejčastější nádor u těchto mužů je nádor varlete. Čili to je takový to, co by oni měli v tomto věku sledovat, když se koupou, sprchujou jednou za 14 dní za měsíc, šáhnou trošku podrobněji, než jenom, že to opláhnou ve sprše. A když tam namatají něco, co jim přijde takhle, zvláštní. Počkejte. S tímhle já mám velmi traumatický zážitek, ten tady nebudu probírat. Já jsem si přečet na internetu, že někteří muži si ani neumí vyšetřit varle. A tak jsem si přečet, jak se to má udělat a našel jsem si nádor jako prase. Já jsem si našel dva. Jel jsem k doktorovi a doktor se mě pak zeptal na závěr, jestli v tom návodu bylo něco o nadvarleti. Já jsem říkal, že to už jsem byl v mrákotách. A on řekl, že to jsem si našel. No. Že ono to není tak jednoduchý, ono si jako hrábnete, jak vy říkáte. No a pak se opláchnete potem a jdete rovnou. Ale to my potřebujeme, že? No, ale chybí ta instruktáž pro ty muže, rozumíte? To je zanedbaný. My jsme zanedbaný v těch vědomostech, jako ale, v té instruktáži. A tak s těma varlatama si hrajeme od narození a s pindíkem. Jako mluvíte za sebe teďko. Musí chápiš si hrát. Až si uděláš úkoly, tak si můžeš hrát. No a pak máme ženy, které často jsou jako tím návodem, který pošlou toho mužského, že se jim tam něco nezdá. Já myslím, že vyšetřit muže by měla žena. Často to tak je. Jo. Často ta žena je vlastně tím prvním impulzem, která toho mužského pošle k nám. Ona by měla být bez paní s lékařem, on by jí mohl dát formulář. Formulář ani nepotřebuje, ale často i volají a ptají se a zjišťují a tak dále. A u ženy to je součást domácnosti, ten muž, tak ona by vlastně měla, a je to takový přirozený. Ona vlastně už ví, jestli půjde k doktorovi, nepůjde a kdy tam půjde. A je to i kus jejího světa, že jo, co si budeme povídat. Tak. No dobře, takže to vyšetření by si teda ten muž měl udělat, ať už sám nebo... Žena. Nebo, a proč posíláte někoho z urologie, že byste posílali nějaký sestřičky na vyšetření? Ne, ale většinou přochází a nejdřív jdou k sestřice a pak teprve. Ale že byste poslali domů na vyšetření kontrolní. To nás ještě nenapadlo, možná, že bychom to mohli dát jako bonus nebo nějaký na standard. Tak dáme jídlo, tak dáme urologii. Aplikaci a vyšetření, komplet. To už jsou i nějaké aplikace na ty vyšetření. No, ale že by přišla, ať to udělá ona, tam si jenom vyberete blondýna, černovlasá, a ona to... Promiň, a dáme varle CZ. Dáme varle CZ, no. Jestli to bude ještě volný. To bude obsazená doména, to je pravda. Ale, no dobře, takže zatím je to takový postaru. Já totiž tam pořád sleduju to, že ty chlapi jsou šízený. Ty chlapi jsou šízený trošku v té péči. Ono se to bere, že ta existence chlapa je určitá samozřejmost, mě to tak nepřijde. Spíš ty mužský nemají k tomu takový vztah jako ty ženy. Ty ženy jsou přece v tomhle pečlivější a i k té prevenci tíhnou dřív a jsou vlastně už od malička k tomu vychovávaný, než to ten mužský tolik ne. Ale taky zase se pravda, bojí často, že jo? Hodně se bojí. A čím to je, že se muž tak bojí, doktor? Nevíte? Já bych řekl, že muž se bojí spoustu věcí víc než ta žena. Ano, to máte pravdu. A takže, doktor je jedna z těch věcí. A přesně tak, jako, takže tam prostě očekávat něco nepříjemného, něco bolestivého a my většinou tu bolest nemáme rádi. Nemáme. Jako. No a tak to se ví, to je nějak daný nebo to je přirozený. A jaká třeba změna v životosprávě k tomu může být dobrá? Tak záleží samozřejmě, s čím tam ten pacient přichází. Pokud přichází s nějakými problémy, už erekce, únavy a tak dále, a je to mužský, který mu je 50 a více, tak krom těch základních vyšetření odběru krve se zaměřujeme i třeba na vyšetření testosteronu, protože víme, že u každého mužského po 40. roku věku pomalinku začíná klesat testosteron. A dá se to dokoupit nějak? Nebo? Dá se to dokoupit, dá se to máznout, dá se to píchnout, dá se s tím jako... Máznout? No. Jo, že si dám večer přesně na krv. Ráno. A na rameno. Na rameno?
Jo, a můžu to dát i ženě trochu na rameno? Můžete, uvidíte, co to s ní udělá, samozřejmě. Takže to... Ale to je mast testosteronové? No, gel. Gel, jo. Aha. A kdybych si udělal takový úplnej vak toho, jako třeba? Tak to asi by nebylo úplně optimální, myslím, že nemůže to... se to přehnat, ne? Tak, a nemůže to dostat každý, ten pacient musí je vyšetření, musíme vidět, že tam není... Jo, to se nedá koupit v lékárně. Ne. Já myslel, že si zajdu... Předpis. No dobře, ale tak... funguje to, je to dobrá věc. Jo? Máme vyzkoušen. Čili vy změříte, kolik má testosteronu a doplníte jako benzín do auta. Tak, ale samozřejmě neznamená, že když má nízký testosteron, že hned musí dostávat doplněný testosteron. Musí k tomu být ta klinika, musí mít únavu, musí mít snížený libido, sníženou erekci. No musí mít únavu a snížený libido. Tak, to... A jak se pozná snížený libido? Ty ženský kolem vás už moc nezajímají, nemáte na ně jako... Jo, takhle jako nějaký úplně předsmrtnej stav? Něco takového. A prosím vás, když vás ženský přestanou zajímat, to je konečná asi, ne? Taková, nebo takový poslední rozhodčí. Konečná, anebo je to začátek přijít k nám do urologie a my to napravíme. Jo, vy mě namažete a... A přesně. Já jsem vás úplně jiný člověk. Jo. No, pane doktore, já jsem si tady našel něco s váma taky. Teda myslím, že to se souvisí s vašima výrokama. Tohle mě ohromně zaujalo a já tomu nerozumím. Já jsem si říkal, že se vás na to zeptám. Pokud erekce trvá déle než 3 hodiny, je vysoké riziko, že penis odumře. Ano. Ty vole, tak já jsem takhle rychle. To je pravda. To je pravda, protože samozřejmě pokud... Čili nedoporučujete díle jak 3 hodiny... Mít erekci. Díky, důležitá. Nebo s přestávkou. To je důležitá informace. A tady. Jakmile se chlap neotočí za hezkou ženskou, měl by zpozornět. To mluvíme o tom v podstatě nedostatku testosteronu. A to znamená, že když mě nezajímá, tak je to testosteron. Tak, no nemusí to být jenom testosteron, může to být spousta věcí. Homosexuál. Může vás zajímat jiné pohlaví, prostě cokoliv. Může to být i stres a další věci k tomu, ale jako samozřejmě může, jedním z důvodů může být i nízká hladina testosteronu. Ale co mě velmi pozitivně zaujalo, že pokud jde o hladinu testosteronu, na prvním místě doporučujeme dostatek spánku. Ano. Tak to já dělám maximum. A testosteron se tvoří nad ránem. Já si dokonce někdy chodím lehnout po snídani, abych ho dodělal. Já to mám rozdělaný. Tak si dám snídaní a ještě si dodělám testáček. A pak, když se tím, že už to je komplet, tak stanu. Už je poledne, ale... A vy tady píšete v posledních 4 hodinách spánku. Tak, nad ránem se vlastně vytváří nejvíc testosteronu, čili dostatek spánku a doby spání nad ránem je... No a i po ránu, po snídaní, když tam mám jako nedodělávky. I řada pacientů, kteří mají apnoe, poruchy spánku, tak můžou mít i problémy právě s testosteronem a nízké hladiny testosteronu. Co koukáš ty? No tak tohle to je důležitá. Spíš dobře, Michale? No, teď se na mě tak berče podívá. No a tady, teď poslouchej dobře, co jsem našel tady, to je nějaká poradna. Ideální prevencí rakoviny prostaty je 21 ejakulací během měsíce. Je to nějaký dlouho. Diskuze. A tam píše někdo, k tomu se mi zdála dobrá ta reakce. To jsem nedával ani když mi bylo 25. Na to šteď. A další na to odpovídá, pan doktor má pravdu, ale když jsou na to sám, je to docela náročné. No tak to jsou teda překvapivé informace, ale je na tom nějaká pravda? Je na tom něco pravdy? Ne, to v těch 21 ejakulacích okolností to byl můj kolega a parťák jako z práce a dělal si trošku legraci. Trošku legraci, je to jenom 19. No. 17. To může být zábavný v té ordinaci. Je? Proto dělám urologii. Že jo? Martin Lukeš! A ještě než se rozloučíme, tak... Bych vám chtěl dát zase dárek náš, že vím, že vy dovolváte vždycky dá. Tak my máme zase naši tematickou loutku. Ježišme, tak pan doktor mě dal takovýhle panáčka. No tak děkuju vám moc krát. Já ti večer něco ukážu.